Dobrý den, vážení diváci. Úvod, který sledujete, můžete vnímat jako reklamu na film, který začínáme natáčet. Vítáme vás na parkovišti, které je situováno před loukou, na které hodláme postavit průčelí hypermarketu, který nikdy nebude existovat, kromě té čelní stěny. Hypermarket jsme nazvali Cesky Sen. Na úvod dovolte, abychom se vám představili. Vedle mě stojí Vít Klusák, já jsem Filip Remunda a oba dva jsme studenti Pražské filmové akademie a film, o kterém hovořím, je naší společnou závěrečnou zkouškou. V průběhu filmu navštívíme světově známou reklamní agenturu, které zadáme výrobu reklamní kampaně na náš neexistující hypermarket. Bude to reklamní kampaň tak, jak ji všichni známe, jak nás ta reklama oslovuje na ulici a z novin všude možně, budeme mít vlastní televizní spoty i rozhlasové spoty, budeme mít inzeráty v novinách a časopisech 400 Citylightů v Praze, budeme mít vlastní internetové stránky i výrobky, včetně kečupu a minerálky. A na závěr té kampaně ohlásíme místo a čas konání slavnostního otevření 31. května zde, v Letňanech, a očekáváme, že sem dorazí až několik tisíc zákazníků českého snu. Vy se možná právě teď ptáte, proč to chceme udělat, proč chceme podvést několik tisíc lidí a přivést je k falešnému hypermarketu, který je spíš loukou než hypermarketem. A my vám neodpovíme, protože doufáme, že vám odpoví ten film. Takže pojďte s náma do filmu. Uvidíme. Uvidíte. Máme se nějak tvářit speciálně? Já si myslím, že tenhle moment celkem to není až tak důležitý. Já myslím, že potom to hlavní přijde až později, kdy vám řeknu, jak se tvářit, jak se chovat, jak se natáčet a tak dále. Nám jde vlastně o to, pane Šetlíku, aby jsme dosahli nějakého výrazu, určitě, schopnosti vystupování před kamerou. No, tak tady, aby jsme viděli taky trošičku ten rozdíl. Že? Teď zatím ještě se tím nezabývejme. Pojďme, uděláme tenhle sem dokument. Ještě malinko jednou poprosím trošičku k sobě. Je teď třeba vidět, že se ještě neumíme dívat? Myslím si, že je to vidět, ano. Tam si myslel. Dobré. Chceme, abyste vypadal jako manažer, abyste byl prostě seriózně vypadající muž. Já jsem s ním o tom mluvila, takže jsme se trošičku dohodli. Takže já myslím, že potom bychom zvolili akorát dobrý sestřih. Ta akce je bublina, která brzo praskne, ale zároveň to musí to být logo hypermarketu. Musí to být nějaký symbol, který lidem utkví. Tak když říkáš bublina, tak bychom mohli užít takovou tu komiksovou bublinu. No, jak se rozdělujou, máš dva druhy bublin, myslím, taková ta, když nějaká postava něco říká, potom když si něco myslí, takový bubláček. Kulaty, kde jsou takový ty myšlenky, takový představy. Pánské prodejně oděvů značky Hugo Boss, kde budeme pokračovat... Prosím, na kameru. Kde budeme pokračovat ve vaší přeměně v opravdové manažery. Měli jsme možnost s vámi uzavřít výhodnou smlouvu, myslím si, pro obě strany. Jejich součástí bylo i vlastně prezentace z loga firmy Hugo Boss. Romíre, na jak dlouho asi? Asi tak na 10 vteřin. 3, 4, 5,
6. Už se může zdávat. Já myslím, že už to stačí. A teď vás předáme vlastně do rukou opravdových nezávislých, které budou pracovat na vaší přeměněné neskutečné pány manažery. Děkuji. Tak výborně. Takže děvčata, přišel váš čas. Máme jakýsi dokonalý polotovar, v uvozovkách, pardon, ve vás, jo. Ale teď je potřeba, abyste ožili, abyste něco předvedli, protože když jdete do toho biznisu, když jdete k tomu klientovi, tak vy ho musíte přesvědčit a vy ho nepřesvědčíte jenom tím, že dobře vypadáte, že jste hezky oblečený. To je taková doplňující záležitost v podstatě. Jo? Vy ho musíte přesvědčit teďkon vaší osobností, vaším charismem, vaší sílou, vaším egem. To jsou ty momenty a teďkon tohle s toho budeme muset dokázat zahrát. Ano. To je ono. To je dobrý, to je dobrý. To je velice dobrý. Ano, to je naprosto přesvědčivý, dokonalý. OK, jedeme. Tak, příjemný, to je ono. Příjemný výraz v očích. Děkuji, že jste mohli dobalit, ne? To managing, tak. Dobrý. Mimika, pohyb, výraz, oči, na mě, podání, úsměv, úsměv do toho. A na mě, tady jsem, tady. Ten entuziasmus, ano, teď tam musí super, být vidět, jo? Super. Běžte k sobě, blízko k sobě, tak a přesvědčivě, teď na mě, wow. Super. Blíž sobě, blíž k sobě, wow. Já. Sobě blíž. Český sen. Mám pocit, že ta představa o té reklamě, tak jak je prezentovaná v českých filmech, v českých médiích, je hodně pokřivená. Proto mě na tomhle dokumentu zajímá to, že v něm reklamní agenty nehrajou průměrný český herci, ale hrajou je reklamní agenti a navíc je nehrajou, prostě jsou. Vy vlastně trochu nastavujete to zrcadlo. To jsme neřekli. Že je to pohled do vlastních řád, no. A na vlastní práci, jakoby nezúčastněným bokem někoho jiného, což mi přijde, že je docela zajímavý. Tak když se přece úplně obyčejně řekne, Mark, BBDO, Martin Přikryl a jeho tým udělali reklamu na něco, co neexistovalo, a ty lidi tam přišli, ty lidi tomu věřili, jenom díky té reklamě,
Tak to bude něco naprosto neuvěřitelného. Jo, po této stránce to může být jako fakt super zábava. No. Ale čekáte to pro vás, pro váš tým, bude reklama? Na nás. Jo, když to zafunguje, tak to samozřejmě je svým způsobem nějaký self-promo pro celou agenturu. My děláme reklamu, která funguje i ve chvíli, kdy váš produkt je úplně na hovno, nebo není vůbec. Takže vás zajímá ten experiment? Víceméně. Česká televize vyhlašuje konkurs na účast v celovečerním dokumentárním filmu Hypermarket s lidskou tváří. Hledáme českou rodinu, která má bohaté zkušenosti s celodenním pobytem v nákupních a zábavních centrech, tedy v hypermarketech. Vybrané rodině bude v rámci natáčení uhrazen velký nákup. Je to vlastně tak, že to, co vidíte, tak to je přesně ono, akorát je to zmenšení 1:100. To znamená, to, co ve skutečnosti opravdu bude existovat, je tahle ta čelní stěna, která je 100 metrů dlouhá, 10 metrů vysoká. A naším úkolem je přesvědčit lidi, že to je opravdu hypermarket. No a na to máme vymyslet kampaň. A Ivanka má brief. Takže, hypermarket Český sen. Čeho chceme tou reklamou dosáhnout, aby si ty lidi mysleli? A je to něco ve smyslu jako, tak u tohohle nesmím chybět, tam musím bejt. Vzpomenete si, když se třeba na Černém mostě otvíral Gigasport nebo na Zličíně Elektrovor, tak to si prostě ten pravý Čecháček ještě pořád nenechá ujít. Veme ten svůj spacák a klidně tam stráví celou noc, aby dostal prostě tu nejlevnější pračku, nejlevnější spacák, co to, co viděl v té reklamě. Tak, dobrý den, já bych vás požádal o chvíli pozornosti. Chtěl bych vás přivítat na dnešním konkursu a dále bych vám rád představil paní doktorku Jitku Vysekalovou, která je specialistkou na nákupní chování, která dnešní konkurs povede. V tuto chvíli bych paní doktorce předal slovo. Takže to nás právě zajímá, to nakupování. Jak vypadá ten váš den v tom hypermarketu? Vlastně ten obchodní den začíná vlastně už večer. Jo, protože nějakou nespavostí, přípravou, seznamem na toaletním papíru a tak dále. A tak dále. Takže to je úprk, honem rychle, jo, zbalit ty připravené nákupní tašky, přepravky a tak dále. Vyrazit někam, odložit děti do dětského koutku, makro většinou 2 hodiny. Pak se slezeme u pokladny, to samý Hypernova. Pak ještě nějaký třeba i oběd. Vždycky si říkám, že se nebudu moc rozjíždět, že nebudu moc utrácet, ale jak tam přijdu, prostě tak vidím a je to za dobrou cenu a říkám si, to bude dobrý, to bych mohla potřebovat, tohle by bylo dobrý na omáčku, tak vždycky to chci vyzkoušet, různý to koření a neodolám a prostě najednou se to vyšplhá ta částka a sama žasnu, že vlastně tam tolik nechám. Já supermarkety prostě miluju. Tam se cítím dobře. Ne, člověk si odpočíná v hypermarketu. Prohlídne si některý zboží. Každý, co ho zajímá. Každý si prohlídne, co ho zajímá. To je výhoda hypermarketu. Že je tam prostě od všeho něco. Mám rád prostě malý obchody, kde je prostě zboží jenom jeden typ. Teď jsme udělali minulý víkend zrovna takovou menší túru. No, nebylo to moc, bylo to asi 6 kilometrů. Po údolí Šáreckým a aby jsme ji trošku uklidnili, protože byla šíleně namíchaná, tak jsme večer šli teda do Teska a tam začala zářit. Jo. Takže to je opravdu odraz té dnešní mládeže. Odmítali jste se jít do Kenvela a do Orsí. No, tak to už bylo na nás moc. No. Na mě ta příroda taky. Mohla by se nám říct, jak se ti ulevilo popsat to? Po tom dnu, kdy ses musela trmát se, tak prostě najednou v tom obchodě. No já jsem prostě najednou, jako kdyby mělo být prostě celý den, kdyby prostě celý den pršelo a najednou jsem viděla, kdyby vysvětlo sluníčko, prostě takový pohodu, úlevu a klid. A jak jste třeba předtím, než jste navštěvovali ty hypermarkety, trávili takovou sobotu? Jako rodina společně. Našich 3+1. A nebo u nás na zahrádce. No, taky.
Víte co, my už si skoro nepamatujeme tuhle tu dobu, kdy nebyly ty hypermarkety vlastně. Nikdo si nekupoval kartony mlíka. To prostě neexistovalo. Před 10 lety jsme nekupovali ani vodu vlastně. Vodu jsme nekupovali, teď kupujeme vodu. Jak byste ho nazvali, takovýto? No tak momentálně si nespomenu, ale napadne vás něco, třeba běžný... něco, co by vám bylo příjemné, nějaké slovo, nějaký název? Amor, já bych dal Amor. Vy byste dal Amor. Supermarket Amor. To je láska, že jo, aby k tomu měli lidi vztah. Amor. Něco, abych to nazvala harmonie. No. Snadný život. Mm-hmm. Víc by se mi teda než harmonie líbilo souznění. Souznění. To říká asi mnohem o jeden víc. Stolečku pro střice, to je moc dlouhý, to by nešlo. Do... Už to mám. Už to... Ne. Roh hojnosti bych nazvala tenhle supermarket. Jdete to... do rohu. Do ROH, to by se řeklo do ROH. To není sen. To najdete v harmonii. Cože jste řekla? Že to není sen, že to je skutečnost a že je v harmonii. A co třeba český sen? No, proč ne? Den, vážení televizní diváci, dovolte mi, abych vás přivítala v Tesku, v našem hypermarketu v Letňanech, v jednom z nejkrásnějších hypermarketů nejen v České republice, ale po celém světě. Doufám, možná se ještě představím, já se jmenuji Eva Williams, jsem ředitelka tzv. Korporátních vztahů a doufám, že ten dnešní den, který tady strávíte s rodinou Kudrnovou, se bude líbit nejenom vám, ale samozřejmě doufám, že i rodině. Dovolte mi, abych vám také představila pana ředitele našeho letňanského hypermarketu. Dobrý den. Pan Surán. Dobrý den. Který asi teďka přivítá rodinu přímo sám osobně a popřeje jim krásné nejenom nákupní zážitky, ale i takové ty ostatní, které rodina určitě se chce dělat v našem nákupním centru společně. Dobrý den. Dobrý den, rodino. Vítám vás do Teska. A do našeho krásného hypermarketu a samozřejmě do našeho krásného nákupního střediska, které je jedno z největších v České republice. Troufám si tvrdit, že největší v České republice, takže doufám, že se vám bude nejen dobře nakupovat v našem hypermarketu, ale také, že se vám bude dobře nakupovat v našem nákupním středisku. Můžu uvést příklad z vlastního života, který si pamatuju doteď, když bylo asi 17 let. Bylo to v Davicích, myslím, a bylo to u stánku, byly tam banány. Jo? Tak jsem přišel k banánu a byla tam hrozná fronta na banány. Tenkrát nebyly banány, tak jsem stál ve frontě a pro mě byl obrovský špatný zážitek, protože tam byli nějaký Japonci a ty si nás natáčeli, jo, protože tomu nemohli věřit. A my jsme tam stáli opravdu a čekali jsme na to, až na nás přijde řada, můžeme si koupit kilo banánů. Mimochodem bylo to limitovaný, jo. Nemohli jsme si koupit 10 kilo nebo 20 kilo, a mohli jsme si koupit třeba kilo banánů. Se nás bavili konečně. Tak já se vám představím, jo. Já se jmenuji Martin Přikryl a živím se tím, že vymýšlím reklamy. Dneska jsem tu s váma proto, protože se chci podívat, co takový lidi jako vy nakupujou, co by si přáli najít v hypermarketu a aby jsme věděli, o čem máme udělat reklamu na hypermarket. Podívejte na to sluníčko, akorát zapadá. Podívejte se, jak vypadá.
Pro nás je to zajímavý, my to vlastně jako jenom nenatáčíme, my to celý jako nekonstruujeme, jak bych to řekl. Žijeme. Zkoumáme. A žijeme hlavně nakrátko a o tom to je, že si má člověk prožít ten život, jak nejlíp umí. Jo, to je jasný, no. A vy to, já nevím, jak bych to řekl. Jakože vy si... Myslím si, že vaše práce má nějaký smysl. Proč myslíte, že má naše práce smysl? No, protože ji děláte s určitým zaujetím a chcete něčeho dosáhnout. Jako chcete ten průzkum... Čeho chceme dosáhnout tady? Jestli to má ty klady, jestli to má ty zápory toho nakupování. Aha. Tak takhle. Co děláte vy se zaujetím? Já, abych pravdu řekla, spíš mě tomu nutí už okolnosti. Jako se zaujetím, ráda si přečtu, ráda si maluju, kreslím, hraju, zpívám. Zpívám teda, to jo. Zaspívala byste nám? No, můžu to zaspívat. To anglickou písničku. Tak my vám zaspíváme s Michalkou. Dobře. Jak to začíná? Hi ho. No, tak. Hi-ho, nobody's at home. Meet not, drink not, money have I not yet. Everybody will be happy. Zum gali gali gali, zum gali gali. Zum gali gali gali, zum gali gali. Hi-ho, nobody's at home. Meet not, drink not. Money have I not yet. Everybody will be happy. Zum gali gali gali, zum gali gali. Zum gali gali gali, zum gali gali. Hi ho, nobody's at home. Meet not, drink not. Money have I not yet. Generálně, jestli by mohli, on jsou smutný u toho. No. Jo. Víte, teď jsme o tom mluvili. On je to slyšet, Jiska, on je to bych, slyšet. Já bych to ještě jenom viděl, ráda, abyste věděli, že tohle to je pan skladatel. A vám nemusíte být. Takže. Dobrý den. Slyšeli jste to od člověka nejpovolanějšího, protože já vám to říkám vždycky. Ono jako... to padá dolů, že jo, všecko. Takže takový tenhle hlubý úsměv by měl být pořád. A zkuste si to jenom třeba bez hudby a zkuste si ty v protisměru se houpat. Takže Vítku, začni. Raz, dva, tři. Chci se dívat jako dítě, chci se víc jeho jako, jako u Yesterday. Celý svět. Každá se dá jinak. Chce to jenom trochu chtít. A jak by se to dalo pojmenovat, jak jsi to pojel? Věc, kterou jsme mockrát slyšeli a při který musíš plakat. No jak se dělá, aby si při tom plakal? Horny, smyčce a tady ta harmonie, že jo, která je úplně jasná. Zahraju, hele. Už pláče, že jo? A nebude pláčet. Takže zkus se dívat jako dítě, prostě očima dítěte, všecko je úžasný, omámí tě to, máš z toho radost. Proč mají ukazovat, že to by chtěli a to by chtěli? No, protože spousta věcí omámí tě. Tadyhle, protože jste mysleli, tady u ten košík, je to na ten? Na co? Na ten Český sen, na ten obchod, supermarket, vzít si košík. Že by jako ukazovali zboží v regálech. Tohle to by se mi líbilo. Co všechno bych chtěl? Co bych chtěl, tamhle, YouTube, to by se mi líbilo. Aha.
jestli chcete, nebo jestli nechcete. No vy jste to vymyslela. No, vy si mě řekněte. Mně se to líbí. Děcka, já to vemu od konce. Na konci chci si splnit hezký sen. Zakývat umí každý a dát najevo, že chce si splnit hezký sen, že? Nemusíš kývat naraz, ne podle pokynu, ale chceš si splnit hezký sen. Kývni si, že si chceš splnit. Chci si splnit hezký sen. Kolik má podob štěstí, kolik má barev sen, jak mohou růže kvésti, když je pošmourný den. I bez růžových brýlí můžeš vidět, co chceš. Život trvá jen chvíli, tak chtěj pravdu, ne. Takže, City Light. Mně se líbí možná víc, je trošku ještě jednodušší než ten předtím. Takže v podstatě... Ale klient se jako zasmál, to je super. To je špatný znamení. V podstatě takhle, že bychom jeli. Mně se to teda líbí moc. Je to prostě... Paráda. Je to veselý, hezký. Kde bychom zase... Tak u toho řekli, to trvá hodinu s těmi našim povolením. Takže máme nejezděte, máme... Samozřejmě, protože jako já vždycky dělám to, co nemám dělat, že jo? Takže prostě, máme. Když mi někdo řekne nejezdí, tak přijedu, to je jasný. Nechoďte. Ano, skvělý, lepší. Nepředbíhejte. Nečekejte. Nespěchejte. Netlačte se. To je můj favorit. Neobtěžujte se, neutrácejte a tak dále. Stop. Pěkný. A ještě jednou s prodavačkama a máme to. Teďka to už by byl celovečerák za tenhle stůl. Ne, to a míň hraje. Jo? S tou hlavou nahoře je to takový to, víš? Do toho mača to je takový spíš... To je trochu skromnější. No. Tak pojďme, máme slunko, tak pojďme. Video. Já to nejde záměru. Akce. Hlavně, ať to tam není drahý. A ať tam nejsou ošklivý prodavačky. Top. Jo, já myslím, že to máme. Jo. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10:00. Kde? To se brzy dozvíte. Ještě trošku úlisnic možná. Ještě uchylnější. Hypermarket Český sen. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10:00. Kde? To se brzy dozvíte. No, to je nejlepší. Je takový přirozený to. Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Hlavně, ať to tam není drahý. A ať tam nejsou ošklivý prodavačky. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10:00. Kde? To se brzy dozvíte. No, to je nejlepší. Je takový přirozený to.
Já jsem navrhnul, že by bylo napsáno, otevíráme 31. května hypermarket Český sen, první den, neodejdete s prázdnou. No. Proč vám to vadí? Mně to vadí prostě proto, že to je lež, protože lidi tam nic nedostanou, protože ale prostě... to znamená, že tam nedostanou nic materiálně. Materiálně se dostanou, ale můžou jako dostanou zážitek. Jestli tam budeš stát a každému to vysvětlíš osobně, tak si to klidně dej, ale prostě já nevím, my prostě jako nelžeme, jako my to tak neděláme. A to přece není lež. Je, tam prostě se neříká, je to lež, Já se pod to podepíšu. Odnesete si potraviny, tam neříkám. Neodejdete se s prázdnou, se nikdy neříká v souvislosti s nějakou nehmatatelnou věcí. A otevíráme hypermarket Český sen. No. Se dá říkat, když nikde žádný není? To není pravda, my ho tam otevíráme. Jaký je rozdíl mimochodem? Ale jaký je rozdíl? Jo, jak to? No tam žádný nepostavíme. To jste říkali, že jo? Vy jste říkali, že tam postavíte průčelí hypermarketu Český. To je hypermarket, to je průčelí. Tak pak ale nemůžeme dělat. Kde se průčelí říká hypermarket? Proč tady nepíšete průčelí hypermarketu Český sen? Víte jo, chceš nás tát za slova. Ne, a chceš mě tát za slova, proč by neodejdete s prázdnou, mělo znamenat, budete mít narvané tašky zadarmo. Proč to znamená, že ty lidi něco dostanou? Neodejdete s prázdnou, co si tam vezmou, to mít budou, jestli tam natrhají trávu. Prostě, takže prostě budeme si zde dělat prostě nasereme. Jestli chcete nasrat, tak je naserte. Jako. My se snažíme to nedělat. Když tam ty lidi budou stepovat a nic tam nebude, tak budou prostě naštvaný tak jako tak. Jestli si myslíš, že naštveš tím, že napíšeš větu neodejdete s prázdnou, tak to je teda absurdní. Ještě víc, jako. Ještě víc. A oni si myslí, že neodejdou s prázdnou, oni tam nejdou pro to, aby odešli s prázdnou. Hlavně to se prostě zase další koment. Vy jste filmaři, který natáčejí film o fiktivním hypermarketu, který není, nebo respektive o nějaký akci, která se koná jeden den v jednu hodinu. My vám nosíme nějaký návrhy, o kterých si myslíme, že jsou profesionální a že prostě mají tu hodnotu, kterou vy po nás požadujete. A to, co můžeme říct i klientovi, který nás platí, můžeme říct, že na to dál nemáme čas, a to já říkám právě teď. Takže pojďme se teď hned domluvit na tom, co budeme zítra testovat na focus grupách. Jestli se na tom nedomluvíme, tak tam budeme testovat prázdný bordy, ale jako pojďme se na tom fakt domluvit. Já navrhnu to, co jsem říkal před 10 minutama. Tuhle verzi a plus verzi otvíráme. Já souhlasím. A nejdáme do té verze otvíráme první den neodejdete s prázdnou. Z toho jdu pryč, jako. Každopádně. Já prostě nebudu lidem lhát, jako, v žádném případě. Lidem tím nedal lžeš? Ne. Nebudu, žádný hypermarket Český sen se neotevírá. Nebudu lidem nic slibovat, jako co tam prostě jako... jako ať nic neslibí, jak, to ne, nebudu prostě důležitý říkat, důležitý prostě důležitý fakt si to nedám, jako fakt si to nedám. Jako, a to, co prostě slibuješ ty, je... Jakým způsobem si, jako vysvětlujete, že píšete, že to... se otevírá nový hypermarket Český sen na 30. května, když žádný neexistuje? No, aspoň si nebudu říkat, že jim lžu. Jestli vy, jako dokumentaristi, jako jste zvyklí lidem lhát, my v reklamě lidem nelžem. Je to překvapivý, ale my to neděláme. To nemůžu jako otestovat na kameru. No, jako, klidně to řeknu ještě jednou. Jako. Mám to říct tady. Jako, no, jestli jako dokumentaristi jako ve filmech lžou, jako my prostě v reklamách nelžem. To prostě neděláme. Hele, já musím jít. Jsem měl v pět, už být jinde. Mám ještě teda další dva body, ale tímhle ten první jsme tady byli v ruce. To otevření onoho nového hypermarketu, samozřejmě, že nějaká reklama bude. A teď vy se setkáte třeba na billboardu nebo někde v časopise
uvidíte prostě takovéto teda to logo. A bude tam napsáno. Nečekejte. A to bych zrovna počkala. Nečekejte, to mě vyzývá zrovna, že bych počkala. Jo, takže zrovna bych. Schválně bych počkala. Zrovna bych počkala. Takže myslíte si, že to by zaujalo, že to by bylo docela vtipné. Nechoďte. A zrovna bych šla. A zrovna bych šla. Já bych šla teda. Zrovna bych šla. Neutrácejte. Tak na co tam půjde, když tam nemáme utrácet? Tak ten management může jít domů. To si neviděla, je to budou muset chodit pěšky, no. Ten management. Myslíte si, že to zaujímá, že by to lidé brali vážně? Jako možná začnou jít nakupovat třeba. To bylo začnou krás tam. Tak jo. Takže děkujeme, na shledanou. Vyzvedněte si tam ty dárky, jo. Děkuji, tak jsme přišli. Nashledanou. Fajn, děkuji pěkně. Nashledanou. Tak já vás poprosím, vlasy z čela, kdybyste byla tak hodná, dala si. Tak já vám teď nasadím tu konstrukční kamery, výborně. Nastavím tu horní kameru, která snímá vlastně přesnou polohu vašeho oka. Netlačí to moc? Je to dobrý? Tak. Takže přes tohle to budete koukat, tady ta horní kamera snímá přesně polohu vašeho zraku, čočky, tak už ji máme, výborně, malinko podsekneme. A ta spodní kamera, ta zabírá to, na co se koukáte, tak neškrtí to, není to nepohodlný, výborně. Tak a ty počítače za váma umí to, že tyhle ty oba signály překryjou, takže my potom vidíme to, na co se koukáte a takový malý černý čtvereček, který nám znázorňuje, kde máte přesně ostrý vidění. A tenhle ten čtvereček se potom pohybuje po tom materiálu. Tak, tady máme čočku. Poprosím koukat přibližně do prostředka před vás, ano. Tak, teď si představte takovou situaci. Vracíte se domů z práce a vyzvedáváte ze schránky tři letáky, které vám tam hodili. Plánujete zítřejší nákup velký víkendovej a teď si chcete rozhodnout na základě těch tří letáků, který vám teď tady dám, do kterého toho hypermarketu se pojedete podívat. Takže já vás poprosím, abyste si to prošla svým tempem, tak jako byste skutečně seděla doma, jako byste na to měla čas. Prolítněte si a řekněte nám potom, který vás oslovil natolik ten leták, že byste kvůli němu se vydala do toho hypermarketu nakupovat. Jo? Tak si to projděte. Projděte si to. A až to budete mít hotový, tak to potom všechno dejte stranou, jo? Na závěr jsme si pro vás připravili prezentaci výsledků toho výzkumu. Na titulní stránku jsme si rozdělili na takové čtyři základní kategorie, aby jsme si ukázali, jak ty jednotlivé grafické prvky působí. Takže tady nalezneme logo společnosti na vrchu, potom ten titulek, první den překvapení pro každého, produktovou část a informace. Na dalším slajdu potom vidíme, jak vypadala ta distribuce toho času. Vidíme, že produkty asi logicky získaly největší část 70%, informace 7, logo 17 a headline 6. U toho je nejdůležitější zjištění, že ten titulek nebyl tedy pozorován tak, jak bychom si přáli, ta informace o tom, že první den čeká na každého návštěvníka překvapení, není čtena, není zpozorována, takže doporučujeme 100% zvýraznit tuhle tu část. Co jste mi teďka řekla o českém snu? Řekl jsem vám o českém snu, že s tou základní myšlenkou marketingové kampaně a reklamy, která člověka manipuluje a vede ho někam, kde není ten cíl, že s tím nesouhlasím a že se mi to nelíbí. V tom případě, proč jste se na tom podíleli? Na tom výzkumu. Vy jste přece se podíleli na tom, aby český sen ještě lépe zasáhl tu naši cílovku. Uh-huh.
Tady to je prostě profesionální přístup k posuzování reklamních materiálů, takže vy jste od nás dostali informace o tom, jak zpracovat leták a reklamu tak, aby prostě byla co nejúčinnější a aby na příjemce zapůsobila. To rozhodnutí, jestli příjemce chcete manipulovat nebo nechcete, bylo na vás. To je vaše zodpovědnost. Já trochu nerozumím tomu, proč spolupracujete na něčem, co vám vlastně jako, se vám nepozdává. A tak tady je potom, že otázka jako, je víc reklamy, za který se nepostavíme, nebo který bychom sami nedělali, kdybychom tu moc měli. Ale pokud chcete být profesionál, tak skutečně musíte umět otestovat i něco, co v podstatě není vaše krevní skupina, to, co třeba nabízí něco, co vám není příjemný. Kdybychom potom dělali takovýhle výzkumy, tak by to bylo neuvěřitelné. Prostě primář se taky nemůže vybrat, jestli bude operovat grázla, který prostě zrovna tamhle znásilnil malou holku, ale když ho přivezou na sál, tak ho prostě operuje. Kdo je teda doktora? Kdo je kdo? Teda? Vy jste jako doktor? Já jsem, ano, v tomhle tom přirovnání. Já myslím, že to už stačilo. Já. Výzva všem Pražanům. Opusťte včas hlavní město. Blíží se velká invaze, hrozí kolaps dopravy, vypuknutí chaosu. Český sen, hypermarket, jaký tady ještě nebyl, se otevírá 31. května v 10.00. Nezapomeňte už 31. května v 10.00. Ještě zbývá 13 dnů. Náš sen? Asi víc peněz. Víc peněz, bychom si toho mohli víc dovolit. No. A dovolená. Můj sen teda je trošku jiný. Spíš teďka já ještě nějak tu školu, takže sen jako udělat nějakou kariéru, udělat školu. A pak samozřejmě je to spojené s těma penězma. Mít peníze, dovolit si více věcí. Co si dovolit, co třeba si teďka dovolit nemůžete, po čem toužíte? Tak asi ta dovolená v zahraničí. V první řadě dovolená teďka, no. Pak třeba auto. Krásný auto. Bydlení pak časem už naše bez rodičů. No, jsou takový zatím základní věci, na kterýma přemýšlíme. Hezký je lesklý, že je takovej jako přitažlivý, lákavý je ten letáček. To je důležité, jo. Ne, není to důležitý. Důležitý je ty ceny a ty věci, co se nabízí. Je například ten džus by mi zaujal, síry, no tady minerálka, že jo, i třeba ten fotoaparát levnej. No všechno je tady velmi, velmi levný, aby to tak vydrželo. Aby to nebylo jenom, když se otevře. Že to je jako, aby nalákali ty lidi a pak se to zdraží, no, ty výrobky, že pak jdete pro to a už je to ještě jenom tak drahý. No, což by jako nemělo, no, ale oni taky se snaží některý udržet ty ceny, že jo? No, takhle. Tak jo, děkujem. A kde to bude, prosím vás? Musíte se podívat do leták. Ježišmarja, jo, tady. Je, tak děkuju, naschledanou. Já myslím, že lidi se rádi nechávají přesvědčovat. Proč? Víš proč? No tak je to nějaká... Potřebuješ orientaci prostě. Reklama ti dává orientaci. Ve všech reklamních příručkách, co jsem kdy viděl, tak se vždycky uvádí jako příklad strop Sixtinský kaple, což je reklamní práce na zakázku. Je to reklamní práce, udělejte jako mega billboard na stropě, který bude říkat, že Bůh je super. A bylo to za prachy, bylo to na zakázku a je to umění. A mělo to jeden jasný cíl. Nebylo to jako namalovat hezký obrázky, které budou tak nějak jako budit nějaký emoce, ale bylo to jako namalujte na ten strop něco, co prostě jasně řekne, že Bůh je tak velký, že by si z toho měl vždycky sednout na prdel. Jako. A tady jsou za to prachy.
když někdo něco prostě vyrábí, tak to chce prodat, jako. A tak prostě, jako... Tak prostě křičí, jako. Dneska se křičí, jako, už trošku prostě, jako, chytřejc, no, jako. Ale prostě, prostě furt se křičí, jako. Prostě, je to prostě úplně to samý. Nebo prostě, jako, takže je to prostě úplně normální, vůbec ne, jako, není o tom, jako, co prostě řešit. Prostě, jako, vyrábí se víc, tak se prostě, jako, víc křičí, jako, prostě. Tak, jako, je jako celý svět, no, tak můžeme se bavit o tom, jestli se nám líbí, jako, nebo nelíbí, ale má to prostě nic společného. Prostě takhle to je a jako není na tom prostě nic špatného. Je to prostě, jako, to by bylo stejně špatný, jako kdyby si říkal, jako, ty děláš v automobilce, víš, že vyrábíš auta, jako, ty víš to, jako, to prostě je, jako, víš, že auta, jako, znečišťujou to, nebo to bys takhle mohl mluvit úplně o všem, jako, prostě. To je nesmysl, prostě. Jako já se snažím prostě lidi jako nenaštvávat, jako prostě jako rozhodně, prostě jim nechci jako lhát, nechci prostě podvádět, jako, protože to by mi vadilo, jako, a snažím se to dělat prostě tak, aby to bylo nejlepší, aby prostě z toho jako měli jako nějakou radost, že nevím co. Mě reklama baví. Ale jako... Já vždycky, když jdu z práce, přijdu mezi svoje kamarády do hospody, tak si upřímně myslím, že jsem to vlastně já, ty vole, kdo hejpe čipsvětem. V jakém slova smyslu? No, v tom slova smyslu, že třeba to, co tady teď děláme za gym, a budeme to dělat ještě pár hodin, tak rozhodujeme o tom, v tom nejlepším případě, co bude dělat několik tisíc lidí 31. v 10 hodin ráno. A to je docela zábavný. Ten pocit, že prostě si někoho ukecal, přesvědčil, donutil, jako dokopal k něčemu prostě. To mně přijde, že je dobrý. Jsme jen zemička malá, řeky, hory a les, avšak umíme z mála stavět hrad do nebes. Dobří lidé tu žijí, děti překrásných jmen, o, tak zabij závisti zmiji a i ty splň si sen. Kolik podob má láska, jak zní radostný sten, když přestříhne se páska v onen vysněný den. Slunce rozsáří tváře, země změní se v ráj, stačí čím na radiožurnál zprávy. Brzy ráno můžeme pozorovat zatmění slunce. Při jeho východu se na obzor nevyhoupne jeho oslnivý disk, jak jsme zvyklí, ale jenom malý srpeček, který se bude ještě víc zmenšovat. Ke sledování zajímavého úkazu nám stačí málo. Přivstat si a mít nachystané speciální brýle. Přesněji nám průběh částečného zatmění slunce popíše Michal Švanda ze sdružení Amatérská prohlídka oblohy.
představit, že vůbec jako fakt nikdo nepřijde. Co by to znamenalo? No co by to znamenalo pro tebe? No, takže se to asi nepovedlo. No a kdyby vůbec nikdo nepřišel, tak by to taky bylo výrazné. A tamhle jde paní s nákupní taškou od Alberta. Ne, tyhle ty lidi sem jdou, ty. Prvního nakupujícího. Můžu se vás zeptat, co vás zaujalo v nabídce? Já jsem právě přijela poprvé na takovou akci a zaujalo mě. Nechtěla jsem ani, nakonec jsem si říkala, že se ani nepřistanu, ale ono bylo dneska ráno nějaký zatmění slunce, takže manžel mě zbudil. A zaujala mě tady nabídka toho digitálního fotoaparátu za 1690 korun, tak bych se chtěla podívat, jestli tam je, aspoň teda. Těšíte se na překvapení? Určitě, já mám překvapení ráda, pokud bude příjemný, tak určitě jo. A vy jste přijela skoro 3 hodiny před otevřením. No tak jako já, když jsem viděla, jak ty lidi vždycky šíleli, tak už jsem čekala, že tady budou stany a pytle. Jako jo, spací, takže jsem si říkala, právě proto, že bylo dneska ráno to zatmění toho slunce, tak mě manžel vzbudil už po 5. hodině, tak jsem si říkala, že jsme stávali tak brzo, že už to riskneme teda, no. Mám tu televizi, no, mám za úkol koupit, no, co ještě, no, tu čokoládu jednu, no, a tady prací prášek za 89, no, to je celkem všechno, cimlíka, to je všechno, a nějaký dvakrát okurky, no, já se tomu musím smát, máte tam širokouhlej objektiv, to tomu budu pěkně celý, no. Já nevím. Tak vydrž tak, kde se se mám otvírat? No ale kde to je? Tak se podívejte. No ale kam se mám podívat? Tak tady, ale určitě to jako je, teď byly reklamy, ne? No jsou reklamy všude. A vy jste přišel na základě letáčku? No tak nejenom letáčku, já už jsem tohle ty reklamy viděl, je to možná měsíc, že jo, neplaťte více, nebo jak to tam je napsáno, neutrácejte, nebo tak něco. A nejezděte tam bylo. Nebo nejezděte taky, ano. Nejezděte, já říkám, kam nemám jezdit, že jo, protože první vidím reklamu, nebo reklamu, tam je napsáno, nejezděte, jo, a neutrácejte. No tak si říkám, zase vláda, zase si něco vymýšlí, nějaký krámoviny. No a pak vidím výstaviště Letňany. Říkám, tak jezdíš sem na ryby, tak proč by ses měl podívat, že jo, co to bude, no. Až potom teda samozřejmě jsem viděl 2 dny předtím, oni uvolnili tu kampaň, že to bude hypermarket. Já jsem totiž vůbec netušil, že by to měl být hypermarket, jo, takže já jsem vlastně čekal, co bude. Až potom jsem zjistil, že to je hypermarket, tak říkám, no tak, jelikož teda dělám i v supermarketu, takže jsem čekal, co se z toho vyvrbí. No ale oni vám říkali, nejezděte, neutrácejte. No, oni říkali, nejezděte, neutrácejte. No tak jsem je bral za slovo, ale nikam jsem nejezdil, do jiných supermarketů potom už a nikde jsem jim neutrácel, že jo. Protože pak říkám si, tak sakra, to musí něco z toho vylíst, že jo. Protože co si budeme povídat, tam máte, nejezděte, neutrácejte a potom nic. Jo, otvíráme 10. tak říkám, tak když něco mají odvírat, no tak si počkám, co budou odvírat, že? A to je zvláštní vlastně, jak ta reklama funguje, že tam je nejezděte, neutrácejte, otevíráme. To je vlastně jako zvláštní mechanismus. No je to trošičku zvláštní mechanismus, to je pravda, ale říkám vám, já jsem recesista, takže já mám recesi docela rád a tohle se mi zdá jako docela dobrá recese, i docela dobrá upoutávka na ten jejich hypermarket. Vlastně do poslední chvíle tají to svoje know-how a pak ho prostě pustí do světa, aby Tesco nemohlo, nebo jo, vlastně na to reagovat, což je docela dobře chytře vymyšlení od těch manažerů toho vedení. Takže dobrý den, vážení a milí zákazníci. Dovolte, abychom vás tedy uvítali na slavnostním otevření Českého snu. Abych pohovořil o myšlence Českého snu, naším generálním cílem je předčít očekávání našich zákazníků, tedy vás. Je to jasné. Reklamy jsou všude, málo kdo jim dnes naslouchá, takže jsme museli být výrazní a takže jsme se vlastně tvářili paradoxně nereklamně. A jako bychom vás vlastně ani nezvali. A právě to vás, možná právě to vás oslovilo. Já vítám další vlnu zákazníků, jsme rádi, že se vaše řady rozrůstají. Volám i na ty, kteří stále dlí na parkovišti, pojďte blíž. Zde na stolečku jsou ještě kmání. Cesky Sen Info.
Ano, informujeme, že jsou zde k mání poslední přívěsky a barevné vlaječky. Můžu zeptat, co jste přišel nakoupit? Já nevím, asi tu televize za 500, jestli bude. Podívat jenom. A vy jste dostal letáček? Ne. Ty mě vodili za nos, to bylo napsané na tramvaji. A týden předtím tam dali teprve, že to je výstaviště. Jinak to inzerovali na Palmovce. A vy jste si to hlídal, kdy to otevírají? No tak hlídal, no. Jsem s tím počítal, no. Máme dělat jako penzisti. Chodit potom po obchodech. Tak přijď se radovat jako dítě. Spousta věcí omámí tě. Celý svět můžeš mít. Chce to jenom trochu chtít. Chce to jenom nelenošit, zaparkovat, vzít si košík, nepromeškat velký den. Přišel k nám váš český sen. Prosím. Ano, ozývá se potlesk. Já vám děkuji. Já vám děkuji. Pustme si pustit píseň. A uslyšíte nejen recitaci procítěnou, ale i zpěv. A já doufám, že se ke mně přidáte v tomto krásném počasí. Kolik má podob štěstí, kolik má barev sen, jak mohou růže kvésti, když je pošmourný den. Což se nás dneska netýká. Nových brýlí můžeš vidět, co chceš, pojďte se mnou. Život trvá jen chvíli, tak chtěj pravdu, nelež. A teď refrén. Pak jako dítě, spousta věcí omámí tě. Celý svět můžeš mít, chce to jenom trochu chtít. Můžete zpívat o oktavu výš, je to dětský sbor, zpívají hrozně vysoko, na to ani já nemám. Ani malý. Tak si půjč a řekni jen, chci si splnit hezký sen. No vidím, že pár z vás se přidává nesměle. Okamžik, na který všichni netrpělivě čekáme, právě nastává slavnostní přestřihení pásky českého snu. Já bych ještě předtím na jeviště pozval manažery českého snu, pana Víta a pana Filipa, kteří stále ještě něco zákulisí organizují, ale já už jim nedám ani minutu na organizaci a ať ty, či nechtějí, jdou na jeviště. Dobrý den, vítáme vás na naší louce u hypermarketu Český sen. Za malou chvíli bude přestřižena páska a vy budete mít možnost jít se na náš hypermarket podívat. Poté budeme připraveni zodpovídat vaše případné otázky. Já poděkuju za účast a rád bych poprosil o schovývavost, když by vaše očekávání nebyla plněna v plném rozsahu. Možná, že náš hypermarket není úplně obvyklý. Tak já myslím, že to bylo znát už i z kampaně, že byla velmi osobitá, neobvyklá, byla to vlastně antireklamní kampaň, nejezdíte, nakupujte a perte se. Takže přistupme k slavnostnímu, já se tady položím papír, k slavnostnímu přestřižení pásky. Můžeme to zvednout ještě výš. Prosím o ten zácný střih. Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Jo, aby tam nebyla nuda, ne? Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. Prosím o ten zácný střih. Nůžky jsou v tupé. Fanfárka běží. A je to tady. Český sen je otevřen. Děkujeme. Takže... já poprosím, otevřte brány, otevřte zábradlí. A já se s vámi pro tuto chvíli loučím.
84. Jak tela tady z nás pustějí na pastvu? A vy jste to nepochopili, oni to nemají čím posekat, my jim to položíme. No. Je to debilita, blbost. Dělají z lidí idioty. Ten nákup ponesu na záhrad, když mám auto tam kilometr a půl na parkoviště. To je paráda teda. Jsme telata a vcházíme takhle do Evropy jako blbci a idioti. Kdyby to zveřejnit. Stádo. Jako stádo dobytka českého národa. Nerozumíte si, klepne vás Petr. Já ne, já se nerozumím, já jsem úplně v pohodě. Já se takhle hezky opálíte. Já sám. No vidíte, ale tady já jsem si měl vzít plavky. Jako já kdyby byl u moře, víte? Já nepotřebuji jejich evropské moře, já mám tady Česky. Plachta, prosím vás, udělali se znamená. No, ono tam nic ne. Já se pozoruju. Ty kráso. Ty vole. No to je síla, já jsem to ale říkal. Mně se to nezdálo, tohleto. Žádno muži pravili. No je správný sen. Hej, tamhle to je tam. Republika je jeden velký podvod. Ano, na co to tady správně. Jméno seš v televizi. No, to je dobře, jinak tam jsem, ať to každý slyší. Protože takhle oblbovat lidi, když to je nehoráznost úplná. To se přece nedělá. To vy komedianti udělali za krávovinu tohle. To je něco dělat šílenýho. Dělat si z lidí prdel. Kolik to stálo, by mě zajímalo. To ale stálo to za to, je to jsme Češi, no. Hovada, nic jiného než hovada. Je to dobrý vtip, no. Chtěli vidět, kolik lidí blbejch se najde, který sem přijdou. No jasně. Ale tak nemá to cenu komentovat, hele. Ne, ne, zůstaňme ne, radši... To je zbytečný, to nemá význam. Zůstaňme radši tam, kde jsme. Stejně nám to k ničemu nebude. Nevyskakujeme moc vysoko, protože doskočíme. Akorát to tam dejte, že by potřeba stát přes hubu. Mezinárodní den dětí je zítra, a ne dneska. Prosím vás, takovýhle srandičky, až to bude vážný, tak vám už nikdo nebude věřit. Udělejte srandu z někoho jiného. Buďte rádi, že nejsme husiti, aby jsme vzali cepy a vymlátili to i s vámi. Ještě by mě zajímalo, kdo za tou akcí stojí. Já jsem ti to říkal, že tak bude.
že to je české sedno, to všichni to samotně říkal už tomu nakonec, ne, no tak no. Je sedno, hezky počasí nakonec, no, splnili jste účel nakonec a je to. Každá strana něco stojí nakonec, no, jsem spokojený, děkujem. Máte nějaký sen dneska? No, jsem úplně spokojený, no, úplně spokojený. A to jsem čekal tohleto. A to se vám povedlo nakonec, a ne, pojď, ty to, tak ať má nějakou... Je, ale jak je to možné, že to neudělali? Samozřejmě název na český sen nakonec, nebo český sen, jo? Myslíte si, že to měli udělat, když dali tam letáček? Měli to udělat, měli. Tam bylo, že každý dostane dárek, to splnili. No, tam dostane každý vajíčku, nebo to vestor, nebo... Je to blbý, ale stejně, taková národa tady. A už jsem z toho špatně. Proč si myslíte, že to udělali? Nic nechci. Už a proč to udělali? Jako recese je to nějaká, no, asi jako na to, jak jsou lidi chamtiví, nebo já nevím, no. A říkám, jako mrzí mě to. A myslíte si, že ještě... Je pěkný počasí, tak si myslím normálně, když si rodinka vyjde ven, tak je tady taky kousek louka, tak klidně si tady můžou normálně udělat piknik, jo. Naopak člověk si aspoň proběhne, jo. A já si myslím, že ty lidi, co jsou doma, jo, a když takhle se mi dá udělat taková reklama, jo, a vyjdou ven, a i pro ty starší je to lepší, jo. Je to hezky udělaný, jo. Takže vás to potěšilo nebo nepotěšilo? Mě to potěšilo, protože jsem se aspoň dostal ven z baráku. Jinak by jsme doma vařili. Jinak by se uklízelo a to, takhle je to fajn. Máte pocit, že vás někdo podvedl? Ani ne, že si z nás vystřelili, ale mělo by to být tak 1. nebo posledního dubna. Jděte poslouchat ty, co jdou na spát. Jejich názory. My jdeme furt dopředu, no. Ježišmarja, vy mě zabíráte, já jsem stydlivej na kamery. A vás překvapilo toto nebo nepřekvapilo? Přiznám se, i já jsem měl od paní řečeno kup okurčičky z Nojemský, ty už nejsou a tam jsou, to je zázrak, honem utíkej a kup aspoň karton. To není pravda. Ježišmarja. Je to iluze. Je to prostě iluze. Dnešní den je na 30. květa, máme zapsané, jestli říká paměti. Výborný den, sluníčko nám svítí, opět otevřený supermarket, je otevřený, krásný. Máte letán? Máme, a naštěstí mám schovat na památku. A ten je taky iluze. Taky, já si myslím. Hamba je to a hotovo. A nikdo už jim na nic nenalítne. Ale nalíte, paní, vždycky. Protože český národ se chytne na všechno, když vám reklamu, že budete mít kachru za 25 korun, tak sem poletíte až Českej Budějovic, věřte tomu, že jo? Ale já nejsem hladová. Ne, český národ je manipulovatelný, já to zase řekl. Ale chci to vrátit teda. Že to není dobrý pro ty starý lidi a pro takový ty tělesně postižený, který teda se tomu propůjčejí, jo. Ale je to náš sen, je to vlastně sen každého Čecha. Největší lumpárna, kterou jsem potkal. Největší lumpárna, tady máte, já nevím, možná 2000 lidí a k čemu to je? Daleko horší věci dělají naši politici. Daleko horší. Ale dělat se srandu z 2000 lidí, to je trošku... Oni si dělají srandu z 10 milionů, paní, víte, naši politici, z 10 milionů. A denodenně. Už toho máme, víte, to až tak lepší. Takže to by byl recept na správný český sen? No, ten dnešní den. Ale to je probuzení, ale tohleto. Dnešní den byl dobrý. Ale mládenci, ahoj. A takhle máme vstoupit do Evropské unie? To chcete, aby tyhle ty lidi potom hlasovali? Co nám můžou teda slibovat celá slavná Evropská unie? Úplný hovno nám můžou slibovat. To je jasný. Jo. Postavit je na nábřeží a konečno. A kulka je levnější než vstup do unie. To vám říkám na rovinu. To ne, že se tady strávil tolik času. Ne, tak víte co, já jsem rybář, takže jestli sedím u vody, takže stejně kolikrát nic nechytím. Takže to bych musel být naštvaný pořád. Jo, takže to ne, ale já jsem naštvaný toho, že nám lhali.
Já jsem si teda myslel, že už je teda doba lhaní dávno pryč, bohužel není. Tohle to, když si dovolí můj supermarket, kde dělám, tak ho lidi roznesou na kopyty. Ano. A v jaké? To nemůžu jmenovat. A jako tady někde v Praze? V Praze. Hrozilo by mi vyhození, takže bohužel to nemůžu jmenovat. V sobotu otevřel své brány nový hypermarket Cesky Sen. Jeho kampaň byla tajemná a netradiční. Z loga ve tvaru bubliny sdělovala firma zákazníkům, aby do hypermarketu nejezdili a neutráceli. V sobotu na výstavišti v pražských Letňanech bublina praskla. A jak to vypadalo v hypermarketu, který měl otevřeno jen jediný den? Já bych vás zrušil okamžitě. Já bych vás zavřel. A zavřel. Z lidí si dělá srandy. To jako nejde, chceme jít do Evropy. Takže vy takovýhle tam nemůžete. Vy musíte odsaď smazat. Ne jako srandu. Vydali jsme to my, stojíme za tím my. My jsme si to objednali, sehnali jsme si grafiky, kteří vyrobili ty obaly, vyrobili prostě zboží, které neexistuje. Takže to zboží se nedá koupit, tudíž my na tom nemůžeme vydělat. Vy jste si to jenom vymysleli, abyste udělali nějaký film jako filmový pracovník. Ne, tady nešlo o nějaký film, tady nešlo ani jenom o film, tady šlo i o to, co se o této akci bude mluvit v novinách, dalších dnech, mezi lidmi. To je otázka. My jsme chtěli vzbudit jednu velkou otázku, co si o tom lidi budou myslet. 10 milionů lidí téhle republice. Pro mě je nesmírně cený, já jsem rád, že mám šanci. Jsme rádi, že s váma mluvíme. O tom mluvit. Vy jste sehnali prachy, žijete si dobře. Tak u nás nic nevíte. Nic nevíme, jestliže si tohle můžete postavit. To je půjčený. No. To není moje, já to musím vrátit zítra. Když něco tisknu, tak za to zodpovídá. My za to zodpovídáme. Není to reklama. Prosím vás, já věřím, že vám dají milion pokuty a ještě vás budou trestně. Co to je? No magistrát, to je jasný. Prosím vás, že si děláte z lidí legraci, my vám nejsme pro legraci. Vy chcete do Evropy, vy dva, to si děláte legraci. To odejte do habeše. Podívejte se na sebe, vy si tady z lidí, kdyby vás tady lidi zmazali, tak vůbec se nedivte. Tohle vydá a vy ještě děláte, jako by se nic nestalo. Podívejte, co jsem přijel lidi. Já jsem se na to jel podívat, jenom z toho důvodu, abych viděl, že to není pravda. Že to ne... Přesně jsem věděl, že nikdy nemůžete prodávat řízky za 50. Já jsem se na to jel podívat. Tohle byste si jako obchodník nedovolil. Co jste? Vexláci nebo co? Nejsme vexláci, my jsme filmaři. Vy jste filmaři? My studenti filmové školy. Jo, tak to řekni, ale neobhajujte. Tak to je něco. Kde jste dali ty peníze na tu reklamu? Vy jste jenom studenti. Podali jsme si grant na ministerstvo kultury. Takhle se vyhazují naše daně. To je hezký teda. Z který jste filmový fakulty? Chápete, že ti, kteří vlastní tady ty prostory, kde se reklama vystavuje, a ty tiskárny, kde se to tiskne, agentury, kde se to vymýšlí. Takže to jsou neuvěřitelné peníze, které vy ani já nikdy prostě držet v ruce nebudeme. A když chcete, a proto vy nemáte šanci vlastně se tohletoho světa dotknout a vůbec ho pošťouchnout a začít s ním něco dělat. Cesky Sen. Pod tímto názvem připravili mladí filmaři velkolepý podvod. A slovo podvod říkám s plnou vážností. Mně asi na tom nejvíc problematické připadá, že to bylo financováno především z veřejných zdrojů. To byla cynická sprosťárna. Ty lidi si ten podvod na sebe zaplatili vlastně sami. Nechod do těch Letňan, kartářka mi varovala. Nechod do těch Letňan. To jako vám řeknu, tady šli lidi, kteří jako byli dotčený. To jako, že vás tam... Kdyby nebyli dotčený, tak se opět jako neuvažuje. Chápete to? Pane, ať lidi pochopí. Konečně, že tyhle mladí lidi mají pravdu. Nás můžete říct, že nás se to třeba netýká, my už prostě tady třeba za 10 nebudem. Ale těch mladých se to týká všechno to, co se děje. A škoda, že tady nebyl Špidla, nestříhal pásku ještě. A to by byla sranda potom. Projekt Cesky Sen teď ukázal obrovskou sílu reklamy. Přičemž vlastně ta kampaň kvůli nebo vstupu do Evropské unie vlastně není nic jiného než reklama na hlas ANO. No aspoň to tak, mně to tak připadá většině mých představníků taktéž, takže teď jde o to, jestli ta kampaň byla adekvátní tomu, jestli nebylo lepší vynaložit víc peněz na osvětu než 200 milionů vrazit do reklamy na ANO v Evropské unii. No ale 200 milionů se do reklamy nevrazilo. Do televizí dohromady
se tuším dalo asi 70 milionů nebo 60 milionů z těch 200. Pane premiére, já vás přeruším, ono nejde teď o strukturu kampaně, ale o tu základní myšlenku, kterou Ondřej řekl, a sice, že ta kampaň Český sen pro hypermarket ukázala, ano, že lidé jdou za reklamou, i když za ní nic hmatatelného není. Samozřejmě, takže že ano. Jak to já jsem Eurokampaň není taková, je za ní něco, ne, já jsem porozuměl té otázce, ten problém je jiný. Ta reklama, jak jsem se snažil doložit těmito čísly, je pouze v uvozovkách, je pouze zlomkem toho, co je osvětová kampaň. V bankách děláme podvody, krademe a tak. A teď už začínají tyhle, tohle už je první takový skruček podvodu. Ale oni ten podvod zveřejnili, to je rozdíl, ty banky to tají přece. Prosím vás. Oni se jako k tomu dostanou časem, až si peníze jim budou scházet. Zvykli si na peníze a budou jim scházet. Oni se k tomu dostanou časem. Oni se potřebují jenom prosadit, projevit se, ukázat se někde, aby si je nějaký ten manažer sebral k sobě. O to jim jde. A proč si myslíte, že to udělali? Proč si myslím? Protože vždycky chce někdo mít něco lepšího, než má ten druhej, čili jestliže jeho kolegové natáče, já nevím, tamhle o zvířatech, tak on prostě natáčí o blbých lidech třeba, jo? Potom si to řekne takhle tímhle tím způsobem, jo? Takže tohle se odpustit nedá. Jsem vám řekl, že sice jsem patriot, ale že odpustit se dá všechno možný, ale určitě ne podvod. A je to pro vás nějaká zkušenost ten dnešek, nebo ponaučení? Zkušenost, ponaučení. No, nevěř filmařům. Čili to, co prakticky... Prostě se teďkom jsem se trošičku ujistil i v tom, že politika s tím má hodně společného. Takže bohužel. Takže teďkom jsem se ještě víc upevnil v tom, že protihlasovat proti Evropské unii půjdu a velice rázně. Děkuju, naschledanou. Naschledanou.